zasáhnout do hry Martin Michalica, Michal Procházka, Lukáš Franěk, František Sladeček, Petr Kénik, Ondřej Buha a Dominik Nováček. Trenérem družstva domácích je pan Stanislav Kolář. Jako hlavní bude dnešní utkání řídit pan Ondřej Pelikán a na čaráku budou asistovat slečna Tereza Votavová a pan Dominik Kepert. Přítomen je též delegát utkání pan Petr Horák, předseda sportovně technické komise. Přeji vám příjemný fotbalový zážitek a příjemné celé odpoledne. Dobře, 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 d
Pojď, pojď, chodíme! Pojď tam, kamary! Pojď, urazej tam! Thank you.
Ah!
Minuta a domácí se brankou Jakuba Smutného ujímají vedení 1-0. Ale vrchem to nešlo.
Hotovo? Jo, já si pro to jdu. Thank you.
však už... Družstvu domácích dochází ke střídání nebo došlo. Na místo Davida Oulehly nastoupil s devítkou Lukáš Franěk. Jedeme! A na 1-1 vyrovnává za Ořechov Jakub Hejtmánek. Yeah!
že?
Vittore, kde býva? 4. Thank you.
Já nebo, myslím se na to. Víc tady bylo jenom na rozličení, to bylo 500.
to mi bylo na Spartaky, ale tě to Thank you.
Praze. Já jsem tě natočil, jak jsi tam povídal.
pak můžu ukázat herce. Chodu nebude. Hej, tady pořádková kontrola, nebo co? Ещё
Ševi! Thank you.
Hey!
Odešel ze hřiště Filip Černý a Arman Davtián a na jejich místa nastoupili Petr Kénik a Michal Procházka. Ale všichni přijde.
Masse,
Ještě na půl!
Skončilo, myslím, že spravedlivou remízou 1-1. Děkujeme hráčům za předvedený výkon, dalo se na to dívat divákům, všem, že jste přišli rozhodčím, že tenhle náročný zápas vládli na jedničku.